Antonín Zelenka, první zprávy CZ. Paní poslankyně, potěšilo vás rozhodnutí Baracka Obamy, aby radar v České republice nestál? Samozřejmě potěšilo. Byla to dlouhodobá priorita naší strany, abychom se s radarem nějakým způsobem vypořádali. Je vidět, že když se spojí tlak veřejnosti a úsilí některých politiků, tak to jde. Co říkáte tomu, že někteří publicisté a komentátoři to označili ze strany Spojených států jako mnichovanství? Komentáře mohou být různé. Já si myslím, že to je rozumný krok a prezident Obama splnil to, co říkal na začátku své prezidentské kariéry, že jeho prioritou budou mírumilovná řešení v celém světě a toto považuji za ten významný krok. Pokud si vzpomínám, byste byla také jednou z autorek dopisu, osobního dopisu Baracku Obamovi. Odepsal vám do této doby? Neodepsal, nicméně, když už jste zmínil ty komentáře politologů, tak jsem se zaujetím sledovala komentář jednoho z politologů, který označil i tento dopis za původce toho rozhodnutí Baracka Obamy, což je samozřejmě nadsázka, ale potěšilo by mě, kdyby to tak bylo. Někteří pravicoví novináři a hlavně politici označili toto rozhodnutí za projev toho, že se přibližujeme opět na východ a že česká politika tímto pádem neprokázala svoji sílu ukázat, že se nebojí Ruska. Já to vidím úplně jinak. Já to vidím naopak jako první krok ke zbližování politiky Spojených států a politiky Ruska. A co víc si přát, než aby tyto dvě velmoce spolu navázaly lepší kontakt, než byl doposud. Před několika dny Hillary Clintonová prohlásila, ale že v České republice vidí spojence, že chce v této oblasti spolupráci a do budoucna to vypadá, že na území sousedního státu Polska budou dva druhy raket. Co říkáte tomuto postoji? No, tak to už byla pro mě méně potěšivá zpráva. Myslím si, že i v této otázce bychom měli nechat vyjádřit naše občany. Zase bych upřednostnila referendum v takových otázkách a velmi odpovědné jednání politiků. A jak vidíte osud toho obecného referenda, protože v naší politice existuje zatím to jednorázové? Doufám, že v příštím volebním období se dostane na obecné referendum a že už to nebude jenom volebním slibem několika partají, ale že se skutečně politici odhodlají k tomu, že pro referendum budou hlasovat.